dopoledne. Děkuji za udělené slovo. Možná na úvod bych také ráda poděkovala organizátorům za tím velmi příjemnou atmosféru i určitou interdisciplinaritu, která tady vládne a která do jisté míry také ospravedlňuje, proč tady vystupuji já, poněvadž svým zaměřením spíše se věnuji jiným tématům. Nicméně to téma, tak jak bylo dáno pro to setkání, do jisté míry se protíná i s tématy, které mě provází v souvislosti s alžbětinskou poetikou. Ve svém vstupu tedy bych se ráda dotkla geneze poetického konceptu Philipa Sidneyho a v rámci časových možností příspěvku nastínila alespoň jednu z linií, která je spojena právě s českým intelektuálním prostředím. Takže tady máme jedno kontrast Philipa Sidneyho a určitou citaci, která je v tomto smyslu poměrně výstižná. Ale já se zaměřím spíše právě na tu avizovanou genezi. 25. května roku 1572 pověřila královna Alžběta Filipa Sidneyho, tehdy 17-letého slibného aristokrata s působivým rodokmenem, aby odjel do zámoří a kultivoval svou znalost cizích zemí a jazyků. Jako synovec hraběte z Warwicku a Leicesteru a student Shrewsbury School a Christchurch v Oxfordu vzbuzoval očekávání, pokud jde o jeho roli u dvora i v lokální a zahraniční politice. Krátce poté jej právě jeho strýc hrabě z Leicesteru svěřuje do péče princise Walsinghama, toho času alžbětina vyslance v Paříži. Jako vyslanec na francouzském dvoře se Sidney stal rovněž svědkem Bartolomějské noci. Zřejmě i tato událost přispěla pak jeho k zainteresovanosti v náboženské politice. Sidney zůstal v Evropě 3 roky, zajímal se aktivně o politické záležitosti a získal přátelství i úctu mnoha předních evropských aristokratů a intelektuálů. Nevýjímaje české prostředí. V rámci své evropské cesty pobýval totiž rovněž ve Vídni a před svým návratem do Anglie cestoval tehdy z Vídně přes Prahu, kde se pravděpodobně skrze Liberta Langieta seznámil s Tadeášem Hájkem z Hájku. A v průběhu svého varovského pobytu se Sidney zpřátelil ještě s dalším zástupcem, tedy toho českého intelektuálního prostředí, a to Michalem Slavatou, baronem z Kubu a Košumberu. Francis Walsingham pravděpodobně inicioval právě setkání s Bertem Langietem, což byl přední politický a náboženský myslitel evropského protestantství, a právě to setkání v mnohem utvořilo Sidneyho intelektuální a politickou osobnost. Významným prostředkem intelektuální komunikace, jak ukazuje i tento případ, se stává právě korespondence. V tomto smyslu je v druhé polovině 16. století přímá korespondence hlavním prostředkem komunikace mezi badateli. Jistou alternativou pro sdělování a diskuzi nových výsledků jsou sice knihy, avšak jejich nevýhodou je stále jejich cena, malý náklad i nevelká rychlost šíření informací. Psaní dopisů je v tomto kontextu vědomou a stylizovanou záležitostí, ať už dopisy mají obsah informativní či literární. V Sidneyho případě převažuje zejména informativní obsah korespondence, jakkoliv v několika málo případech dominuje i literární obsah, různé aluze ukazující znalost u příkladu Ciceronových spisů, Erasma Vivese a dalších. Skutečnost, která je však pro naši otázku zásadní, je, že Sidneyho korespondence ukazuje jeho zaujetí náboženskými otázkami, tématem vlády, vedení a veřejného údělu. Vypovídající je tento fakt právě proto, že se promítá do pozdějšího Sidneyho díla poetického. V němž vystupuje poezie jako disciplína, která svou podstatou přispívá ke kultivaci mravního ideálu a má tak nezastupitelný společenský účinek, a to i ve smyslu politickém. Podle Sidneyho obrany básnictví totiž poezie napodobuje vždy s dvojím účelem. Za prvé za účelem vzbuzení libosti, čímž zároveň povzbuzuje a motivuje ke konání dobra, a za druhé za účelem vzdělání a poznání, aby čtenáři věděli, že je to právě dobro, k čemu jsou směřováni. Sidney tím zároveň potvrzuje, že poezie má skutečně moc nás změnit, jelikož dokáže změnit způsob, jakým myslíme, poučit nás o lidské přirozenosti a morálních hodnotách, a proto i ukázat, jak žít. Tak jako obraz každého činu podle Sidneyho povzbuzuje a poučuje mysl, tak ušlechtilý obraz jistých hodnot podnítí mysl, aby po zobrazených hodnotách toužila a radí, jak jich dosáhnout. Nelze zde tedy nespatřovat paralelu se zkušenostmi, jež získává Sidney v průběhu svých evropských cest, v jejich rámci se často setkává právě s náboženskými konflikty. Ovšem nejen poezie samotná, ale v prvé řadě básníkovy ideje přispívají kultivaci mravního ideálu.
Sám Sydney se stává podobným symbolickým ideálem pro své současníky. Ostatně Langiet od počátku chápe Sydneyho jako možného vůdce protestantské věci v Evropě a snaží se mu k takové roli poskytnout znalosti, dovednosti, ale i kontakty. Podstatu intelektuálního přátelství přiblížil Langiet ve svém dopise Sydneymu z 1. ledna 1574 takto, cituji. Smím s tebou svobodně vtipkovat, kárat tě, obviňovat, přijít se s tebou a psát ti cokoliv, co mi přijde na mysl. Právo přikazuje komukoliv, kdo zavede zákon proti druhému, aby byl připraven, že s ním bude nakládáno podle téhož zákona. A já jsem připraven nejen podřídit se tomu zákonu, jež jsem zavedl pro tebe, nýbrž dávám ti svolení činit mi cokoliv se ti zlíbí, s jedinou výjimkou. Nenávidět mě nesmíš. Sydneyho cesta pokrývala široký okruh Evropy, odjíždí v září roku 1572 do Paříže a navštíví řadu míst, u příkladu Štrasburg, Heidelberg, Frankfurt, Vídeň, Benátky, Padovo a další. U císařského dvora také získává lásku k jezdeckému umění, které zmiňuje v počátku své obrany básnictví a již bylo v metaforické rovině inspirací i pro Sydneyho metodu výkladu. Jak bylo zmíněno, díky Langietovi navázal Sydney řadu intelektuálních přátelství a já bych se tedy v tom zbývajícím čase ráda zaměřila alespoň na jedno z nich, uvidíme za bude čas ještě na druhé. Tou první osobností je Tadeáš Hájek z Hájku, který byl rovněž přítelem Langietovým, jehož potkal v roce 1553 a následně u něj Langiet nachází útočiště při všech svých pražských pobytech. Předpokládá se, že právě skrze Langieta došlo k seznámení Hájka a Sydneyho, nejspíše při jeho cestě z Vídně přes Prahu, před jeho návratem do Anglie na jaře roku 1575. Ostatně Langiet ve svých dopisech chválí právě Sydneyho zájem o astronomii, tedy určité pojítko s Hájkem. Ku příkladu ve svém dopise z 1. ledna 1574 tvrdí, že ti, kteří jsou zcela neznalí astronomie, nemohou nikdy rozumět ani geografii. A ty, kteří čtou historické knihy bez znalosti geografie, pak přirovnává k poutníkům, jíž cestují za tmy. Ovšem na druhou stranu, o něco později, v dopise z 22. ledna téhož roku, chválí Sydneyho odhodlání získat základy astronomie, nedoporučuje mu však pronikat do této disciplíny hlouběji, neboť je podle Langieta příliš složitá a na oplátku mnoho nenabízí. Přímá korespondence mezi Tadeášem Hájkem a Filipem Sydneym zachována není. Hájkovo jméno, dokládající kontakt mezi nimi, se nicméně v Sydneyho korespondenci objevuje poměrně četně, stejně jako jména Hájkových synů Jana, Johannes a Šimon a Simeon. Všichni tři Hájkovi synové, kromě těchto zmíněných ještě Jiří, studovali pod záštitou Sydneyho a jeho bratra Roberta na Christ Church, jen v roce 1575 a druzí dva o několik let později. Jméno Hájkových se objevuje jednak v dopise Langietových a také Charles Sedel Eccles, což byl botanik na císařském dvoře. Dále pak též v dopisech Jeana Lopeta, rovněž Langietova přítele, který vyučoval právo na Štrasburské akademii. A také Roberta Dorseta, který působil jako kanovník a kvestor právě na Christ Church, a to od roku 1571 do své smrti v roce 1580. Právě Dorset byl pověřen dohledem nad Robertem Sydneym, jeho přítelem Edwardem Montagu a jejich společníkem Rolandem Whiteem a Janem Hájkem v době jejich studia na Oxfordu. Korespondenci s ohledem na příjemce dopisů vede Sydney francouzsky, po případě latinsky. Dá se říct, že tedy latina zde stále funguje jako určitý univerzální komunikační jazyk. To by bylo samostatné téma, ale je zajímavé, že některé dopisy píše v latině, i pokud komunikuje s Robertem Dorsetem, jehož rodným jazykem latina není samozřejmě. A je to i zajímavé s ohledem na to, že ve své obraně poezie Sydney poměrně proklamuje právě tu anglickou národní poezii. Tak, ale to by bylo jiné téma. Jméno Tadeáše Hájka je tedy zmíněno ve třech dopisech. Dopise Charles Sedel Eccles, který píše Sydneymu 28. května 1575, dále pak Langietovi dopise Sydneymu z 13. března téhož roku a konečně v dopise Jeana Lobeta Sydneymu ze 7. prosince 1574. V Lobetově době se zazní Hájkovo jméno pouze v souvislosti s jeho synem Janem. Lobet tu víceméně vyjadřuje souhlas s jeho studiem v Anglii pod Sydneyho záštitou. Cituji, pokud jde o záležitosti na pana Tadeáše, souhlasím s ohledem na důvody, které jste uvedl. Langiet už je ve svých vyjádřeních o Tadeáši Hájkovi konkrétnější v rámci obvyklého popisu politické situace.
zmiňuje dále chystaný český sněm a dlouhé vyjednávání o finanční podpoře a náboženském uspořádání v Čechách, které vlastně souviselo s korunovací Rudolfa českým králem. A právě v této souvislosti zmiňuje, cituji našeho přítele Tadeáše, už to samotné oslovení, já si myslím, je hodno pozornosti, jednak s ohledem na to přihlasovací zájmenu náš a také to označení přítel. V jiných dopisech už spíše se objevuje označení doktor Tadeáš. Pokud tedy budu pokračovat v té citaci, tak tedy zmiňuje našeho přítele Tadeáše, který se v této záležitosti zachoval jako muž. Bez pochyby se tak znelíbí těm, kteří jsou u dvora nejvlivnější a možná i císaři samotnému. Nejen ti, kteří chtějí vládnout, se musí naučit přetvařovat, ale i ti, kteří chtějí sloužit vladařům a mít ze svého úsilí prospěch. A pak dodává, a to je to, co jsme se ani já, ani Tadeáš dost nenaučili. Četnění se pak v Sydneyho korespondenci objevuje jméno Jana Hájka, který byl ostatně věkem Sydneymu a jeho bratru Robertovi blíže. Stejně jako měl věkově blíže Tadeáši Hájkovi, spíše Langie. Jméno Jana Hájka je zmíněno celkem v 17 dopisech ze stejného okruhu, to je Sydney, Langie, Plovet a Dorset. Zprávy, jestli pisatelé vyměňují, se de facto ve všech případech vztahují ke studiu Jana Hájka, nejdříve domluvě a realizaci jeho studia. V dalších dopisech pak žádá většinou Lobet, který zřejmě celou záležitost zprostředkoval zprávu o studiu mladého Hájka. V dopise 31. května 1575 ku příkladu vyjadřuje poměrně konvenční formu poděkování za Sydneyho podporu Jana Hájka. Cituji. Pokorně děkuji, že jste tak dobře přijala syna doktora Tadeáše a za vaši ochotu učit ho dovednostem a dobrým věcem. Oznámil jsem to jeho otci, který bude vděčný, což je jedině opodstatněné. Další zprávy se jí vztahují k provozním záležitostem Hájkova studia a zejména pak k neutěšenému stavu jeho studia. V dopise 23. ledna 1576 Robert Dorset podává zprávu o studiích všech mladých mužů. Robert Sydney se podle jeho slov knihám věnuje s velkým potěšením a ke svému prospěchu, stejně tak je studiu o Dandy Montagu. Na druhou stranu však Jan Hájek upíná své snahy ke dvorské službě a toho od studia vzdaluje. V podobném duchu Dorset pokračuje i ve svém dopise z 21. března téhož roku a doporučuje zde Sydneymu, aby pro Jana Hájka hledal spíše místo odbora, cituji, což je ostatně to, po čem touží. Neboť zdá se, jeho povaha není předurčena k vyššímu vědění. Tyto zprávy předává Sydney zprostředkovaně i Tadeáši Hájkovi, jednak skrze Langieta, cituji, synovi doktora Tadeáše se daří dobře, ale jeho povaha je vzdálena od studium, a také Žána Lobeta. Lobet i Langier na informace o velmi vážném vztahu ke studiu mladého Hájka reagují. Langier má za to, že je nemoudré, nesnaží-li se Jan Hájek ve studiu, neboť možnosti svých rodičů nemůže vkládat příliš velké naděje. Lobet by nicméně rád usiloval o nápravu Hájkovy povahy. To cituji, poměrně sympatický postoj. Mrzí mě, že vás Jan Hájek svými studijními výsledky neuspokojuje. Neměli bychom se však trápit tím, že se jeho povaha příčí studiu, ale spíše jeho povahu napravit a studiu jí naklonit. Chlapci jeho věku jsou neschopní správného úsudku ohledně toho, co je pro ně užitečné. Potřebují pozorné učitele, kteří je přinutí, pokud je to potřeba. Ale už jste pro něj udělal tolik, jak ostatně on sám upřímně a po zásluze ve svých dopisech tvrdí, že jeho otec vám bude více než zavázat. Poslední dopis, který se k Janu Hájkovi vztahuje, píše Lopet Sydneymu 1. října 1581. Zde informuje Sydneyho o úspěšném dokončení studií jeho bratra Roberta a zmiňuje Jana Hájka, s nímž Robert Sydney strávil rok a půl a zanechal ho údajně na Christchurch dobře zaopatřeného. Podle Lobeta nakonec mladý Hájek zamýšlí ve studiu pokračovat, neboť si to jeho situace vyžaduje a otec přeje. Jakkoliv zřejmě Hájkovo soustředění na studium či jeho nadání pro ně nebylo vysoké, projevil zjevně vděčnost za podporu Sydneyových a Lobet si je jist, že, cituji, pokud byste ho kdykoliv potřebovali s čímkoliv rád a na čině posloužit. Ve třech dopisech lze nalézt rovněž jméno druhého Hájkova syna Šimona, který byl pravděpodobně zaujat studiem více, neboť později aktivně vstupuje do rodinného podniku, ale zmínky v Sydneyho korespondenci o něm jsou pouze marginální. Jelikož nám příliš času už nezbývá, tak musíme nechat také poměrně zajímavou postavu v Sydneyho korespondenci, kterým byl Michal Slavata. Přišla bych tedy rovnou k závěru. Tak
jaké závěry tedy je možné učinit na základě toho velmi stručného exkurzu? Na základě uvedené korespondence lze tedy doložit kontakt Tadeáše Hájka z Hájku s Filipem Sydneym. Podpora nejen materiální, kterou tedy Sydneyho rodina poskytuje jeho synům, ukazuje na respekt, jež k sobě chovali. Přímá korespondence mezi nimi zachována není, z toho lze usuzovat, že přátelský vztah pojil Hájka zejména s Langietem, který vazbu se Sydneym zprostředkoval, no a jelikož Langietův názor byl pro Sydneyho podstatný a jeho doporučení důvěryhodná, svou podporu Hájkovým synům poskytla. No, ta podpora byla samozřejmě nejen formální, ale i finanční. V obecné rovině se pak zde ukazuje komplexnost a hustota komunikační sítě mezi Anglií a kontinentem, níž dosud slouží jako univerzální dorozumívací jazyk latina. Příznačná je zejména komunikační síť, již budují angličtí zástupci s protestantsky orientovanými intelektuály a aristokraty, což je vlastně případ Hájka i Slavaty, kterého jsme museli vynechat. I v dopise, které se týkají Tadeáše Hájka, to je podstatné, je nicméně hlavním obsahem záměrem informovat o soudobých událostech, často vztahujících se k řešení nábožensko-politické otázky. Hájkova orientace na Anglii, fakt, že své syny posílá studovat právě tam, nikoli do tradičnějších destinací italských či francouzských, které vlastně z hlediska lokality jsou blíže, zároveň potvrzuje jeho zainteresovanost v protestantsky orientované intelektuální síti. No a jak to dopadlo se Sydneym? V květnu roku 1575 se vrací Sydney ke své úloze u dvora. Dva roky později je pak královnou Alžbětou znovu vyslán na kontinent jako zvláštní vyslanec k Rudolfu II., aby předal jí gratulaci k jeho nástupu na trůn. Po návratu se nicméně Sydney zcela strategicky zapletl do záležitosti vyjednávání Alžbětina sňatku s bratrem francouzského krále a v důsledku toho načas ztratil královní přízeň. To vše je důvodem pozdější Sydneyho frustrace z Alžbětinského dvora, již mimo jiné vyjadřuje i ve svých pozdějších dopisech Langietovi z let 1576 až 79. Sydney následně strávil rok ve Weltenhau se svou sestrou Mary a jejím manželem, hraběte z Pembroke, kde se konečně vážně a soustředěně věnoval psaní. Ovšem i tyto události jsou příznačné pro formování Sydneyho poetického názoru, který v této době dostává fyzický rozměr jak v podobě jeho poezie, tak i obrany básnictví poetického spisu. Podstatné je, že stěžení úlohu v posílení národní autonomie v rovině společenské, kulturní i politické zde sehrává jazyk a literární kultura. Na konci příběhu se Sydney ukazuje jako osobnost naplňující úspěchem byť programovou idealizaci, jejíž počátky nalézáme právě v jeho kontaktu s Langietem a dalšími evropskými intelektuály. A jako osobnost základy jejíž literární a společenské identity formuje právě první z jeho evropských cest. Intelektuální setkání, korespondence, osobní zkušenost s náboženskými konflikty a diskuzemi vedou Sydneyho uvažování ke koncipování poezie jako disciplíny plnící mravní účinek, vedoucí k dobru a přispívající taktéž k řešení společenských konfliktů. Na závěr jsem si tedy dovedla uvést ještě český překlad z jeho sbírky Astrofela Stella, což je vlastně také jediný text, který je přeložen do češtiny od Sydneyho. Věřím a doufám, že takové pojetí role umělce může být inspirativní v tom našem diskutovaném kontextu. Zároveň děkuji za pozornost. Tak.